Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího online rozhovoru a tentokrát dnešním tématem bude zdraví. A je mi ctí, že můžu dnes přivítat paní Petru Zvonkovou a paní Ilonu Chromcovou, které jsou obě terapeutky tradiční čínské medicíny. Dobrý den, vítejte. Krásný den všem. Dobrý den. My jsme se tady takhle potkali proto, abychom spolu divákům předali co nejcennější a co nejpraktičtější informace, které by jim v těchto měsících mohly pomoci. A tak bych se vás tak na úvod chtěla zeptat, co je teďka nejslabším článkem o ročním období v zimě? V zimě to je nejvíce ohrožený ledviny a močový měchýř. Takže lidé cítí i takový větší chlad a samozřejmě ledviny a močový měchýř ovlivňuje i plíce a nos, takže hodně lidé jsou teďkom nastydlí nebo mají ženy problémy se záněty močových cév, záněty ledvin, se často teďkom řeší chřipky, angíny a to všechno vlastně souvisí s tím, že v tom těle je hodně chladu právě v těch ledvinách. Takže lidé by měli volit zahřívající jídla, zahřívající polévky, misopolévky, měli by hlavně nosit teplé oblečení, teplé ponožky až nad kotníky a ne nosit jenom takové ty krátké ponožky. Je velice vhodné si dělat různé koupele v epsomské soli, vzít si lavor, do toho si dát horkou vodu, epsomskou sůl a ponořit tam nohy až právě pod ty kotníky. Můžou používat i na noc detoxikační náplasti a je to opravdu hodně. Vidím, ale hlavní problém u lidí v tom, že tápou trošku v té stravě. Potom nedostatek spánku, protože zima je vlastně o odpočinku, že bychom měli hodně odpočívat, relaxovat. A lidé dělají to samé vlastně, co v létě, chodí třeba i na různé večírky a chodí pozdě spát po 11. hodině a to všechno se vlastně odráží potom na tom zdraví i těch ledvin, protože ty žádají hodně odpočinku a regenerace. Takže jídlo, pití, odpočinek, správné cvičení, jemný pohyb, ne třeba hodně sportovat, to ne, ale jenom mírné procházky, yoga, pilates, qigong. A určitě také si můžeme pomoci právě z té tradiční čínské medicíny, kde jsou směsi přímo určené na tento problém, na podporu ledvin a močových cest, na podporu plic. Chceš tomu, Ilonko, něco říct? No, já bych tomu chtěla říct, že z pohledu východní medicíny se vlastně nacházíme v elementu vody, kdy v tomto období máme v aktivitě ledviny a močopohlavní ústrojí. A východní medicína říká, že vlastně element vody řídí naši kvalitu a délku života. To znamená, že vlastně tohleto období je velice důležité pro nás, aby jsme si tuhletu oblast chránili. Protože pokud si nebudeme chránit, vidíme dnes mnoho mladých lidí, kteří chodí málo oblečení, mají odkryté ledviny. Potom samozřejmě to má další následky pro jejich zdraví do budoucna. A v elementu vody máme i naši energii rozmnožovací jako plodící. Takže je to hodně důležité období, kdyby jsme se měli chránit a měli bychom se o sebe více starat. Jinak, co jsi řekla, v podstatě s tím souhlasím. Někde se uvádí, že dokonce v ledvinách je zdroj životní energie a když se vyčerpá, tak se hodně špatně dočerpává. Chtěli byste k tomu ještě něco dodat? Já tomu říkám spořící účet, protože vždycky, když vysvětluju lidem tu jejich konstituci, jak to v tom těle mají nastavený, tak se snažím co nejvíce z laického pohledu, aby to pochopili a aby se naučili navnímávat tu svoji energii, kterou v těle mají a která jim tam koluje. V energiích je opravdu ukrytá prenatální energie, kterou získáváme od svých rodičů, která je nám dána. A když vyčerpáme, tak vlastně zhasíná náš život.
ale ona se dá krásně doplňovat přes náš běžný účet, což je žaludek, takže a slezina. To je náš postnatální kořen organismu a tady vlastně je takový to gro našeho zdraví, že když budeme dobře jíst, dobře stravovat, správně dýchat, odpočívat, tak se nám, tak budeme žít ten den z toho běžného účtu, z té energie, který právě vzniká v tom trávení. A ještě nám zbyde i do toho spořícího účtu, do těch ledvin, takže ještě budeme krásně podporovat ty ledviny. Ale bohužel ve své praxi se hodně setkávám s lidmi, kteří mají právě oslabený trávicí oheň, to znamená hodně oslabený žaludek, slezinu, játra, žlučník, prostě ten solar plexus. Takže vlastně nečerpají řádně z toho běžného účtu, ale právě z toho spořícího účtu, z té prenatální energie, z těch ledvin. Proto jsou často vyčerpaný, bledý, bez energie a je velice důležitý nejenom podporovat ty ledviny, právě jak jsem říkala při tom vstupu před chvilkou, ale hlavně myslet i na to zdravý trávení, abychom pořád zásobovali ten spořící účet, protože když si to nemůžeme představit a ty lidé se na sebe neumí navnímat, tak jim to řeknu z toho pohledu finančního doma. Když budou utrácet víc, než si vydělají, tak potom budou muset sáhnout do těch zásob. Takže také dobře navnímávat si svůj solar plexus, svoje trávení, ten běžný účet a potom budeme cítit dobře energeticky a budeme zásobit i tu prenatální, budeme dozásobovat ještě ty ledviny a ty ledviny nebudou muset čerpat při těch denních běžných úkonech do těch zásob, z těch zásob. Takže tak asi za mě. No, já jestli bych k tomu mohla ještě dopovědět, že v podstatě proč já jsem se rozhodla pracovat pro východní medicínu a co mě na ní zaujalo, tak to je právě ten kruh života, kde mi to dává smysl, protože v době asi zhruba před 20 lety, kdy jsem se s tou východní medicínou setkala, tak kolem mě bylo velice mnoho nemocných lidí, brali léky na tlak vysoký nebo nízký, brali léky na zvýšený cholesterol, zvýšený cukr v krvi. A já jsem tehdy přemýšlela nad tím, jak je to možné, že když lidé konzumují léky, dochází pravidelně k lékaři na různé kontroly, jak je možné, že jsou neustále nemocní a ten zdravotní stav se postupně jakoby zhoršuje. A v té době, kdy moje rodina, moje babička začala mít zdravotní problémy, tak jsem vlastně hledala způsoby, jak jí pomoci a potkala jsem tu čínskou nebo tradiční čínskou medicínu, kde jsem zjistila, že vlastně ta filozofie jde teda tím směrem toho pentagramu, kruhu života, kde vlastně v každém ročním období se oni o sebe starají, vnímají přírodu, uvědomují si, co se vlastně v té přírodě děje a začali si uvědomovat, že to, co se děje v té přírodě, se děje s námi, s lidmi, to se děje v nás. A vlastně z toho vznikl ten pentagram, kruh života a mně se právě tehdy velice líbilo, že když si budeme v každém ročním období starat o své tělo, začneme si jakoby vyrovnávat energeticky ty nerovnováhy, které v tom těle vznikají zákonitě každému, vlivem špatného stravování, psychiky, stresu, tak když se budeme v tom kruhu vlastně otáčet postupně v tom roce, tak si budeme svůj zdravotní stav zlepšovat. A to mi dávalo smysl a na základě toho, že jsem viděla na své babičce a na svých blízkých, že se ten zdravotní stav postupně zlepšuje, postupně přestávají konzumovat léky, ač chodili na různé jakoby kontroly k lékařům, tak postupně ti lékaři jim ty léky začali postupně odebírat. Tak jsem si uvědomovala, že vlastně ta východní medicína do sebe zapadá jako ty pucle a že všechno má vlastně nějaký význam. A
Když se teda podíváme na toto období, období zimy, kdy máme nebo vládne element vody, tak tady máme sice ledviny, močopohlavní ústrojí, ale nalezneme zde i pohybový aparát. Takže plodnost samozřejmě, délku a kvalitu života, tak když jakoby pochopíte smysl tohoto pentagramu, že vlastně nepomáháte v tomto období pouze ledvinám, ale pomáháte komplexně různým částem v našem těle a začne se vám ten zdravotní stav zlepšovat, tak pochopíte, že když se budete otáčet během roku v každém tom ročním období, za chvíli přijde element dřeva, kdybychom si měli dát do pořádku játra a vlastně další a další věci, které k tomuto elementu přináleží, tak postupně se energeticky vyrovnáme, z těla odejdou všechny ty špatné věci a čím budeme se častěji otáčet v tom kruhu, tím se budeme, ať se nám bude prodlužovat věk, budeme se cítit lépe a zdravěji. Je pravda, že s ledvinami je propojen i sluch? Je. Protože teďka v mém okolí i já osobně zažívám problémy se sluchem a tak jsem se potom pídila. A dostala se ke mně informace, že je právě propojen s ledvinami. Máte nějaký tip, když třeba někomu praská v uších nebo když slyší nějaké zvonění, jak se k tomu postavit, který třeba preparát použít? Určitě tohleto řešíme na základě diagnostiky, že si uděláme vlastně diagnostiku. Každý, i když mají lidé stejný problém, můžeme mít trošičku jinou příčinu. Jo, každý to v tom těle má trošku jinak nastavený, proto si děláme i tu matrici kódu zdraví a děláme diagnostiku. Je to samozřejmě na základě skutečností, které nám člověk uvede, na základě datum narození, na základě pohledu, děláme si pohledovou diagnostiku a učíme, kde, co, jaký ten element je oslabený, který je přetížený. A potom volíme na základě toho směsi, jak z bylinek, z hub, organické výživy, které vyrovnávají yin a yang právě v těch jednotlivých orgánech, v těch elementech. A sluch opravdu přináleží k ledvinám a ono je do toho trošku zapletené i tenké střevo, které propojuje horní a dolní část těla. V tenkém střevě hodně lidí má trošičku disbalanci, je to samozřejmě z toho, co jíme, hodně to dělá lepek, samozřejmě i mléčné výrobky, ale i stresy, to, že nejíme v klidu. A potom, jak jsem říkala, tak z té stravy nejde ta energie do těch ledvin a je tam taková prázdnota. Je tam takovej ten nezdravý yang, který nám potom jde nahoru do těch až uší. Takže je potřeba řešit s tím klientem nejenom správnou harmonizaci pomocí bylinek a hub, ale i správnou stravu. Jo, to je opravdu základ, dodržovat zdravý deníček a jíst vždycky určitě v klidu a myslet na to, co jíme. No, Ilonko, chtěla jsi tomu něco říct? No, já bych tomu chtěla doříct, že opravdu s elementem vody souvisí sluch. Podle toho poznáme, že třeba lidé ve vyšším věku, už staří lidé, kdy vlastně slábne ta energie ledvin, tak začínají špatně slyšet. Ve většině případů mají pohybové problémy, takže tady vidíme potom v té diagnostice, že často se to shoduje v tom věku vyšším. Ale také záleží na tom, jak říká Peťa, že děláme tu diagnostiku, je to o tom, že každý jsme se narodil v určitý čas a energeticky jsme se narodili s nějakou disbalancí. Někdo to má dané, někdo má nadvládu, někdo má nedostatek, tak podle toho, kdy my děláme tu diagnostiku, potom zjistíme, jestli ten člověk to má dané již od narození, anebo jestli si to nějakým svým nevhodným životním stylem nebo špatně zvolenou léčbou nebo přepracovaností, stresem, čímkoliv způsobil sám. Ale jak říká Peťa, těch příčin je několik.
může to být i problém se sluchem, že jsou jakoby ucpané mikrovlásečnice ke zvukovodu, kdy vlastně to způsobuje jakoby hučení v uších. Je to podobné, jako když máme zanešený, hodně se mluví ve východní medicíně o zanešení střev, tak samozřejmě tak to se nám v těle zanáší mikrovlásečnice i ke zvukovodu. Takže to se potom řeší různými způsoby. Děkuji za vaši odpověď. Zajímal by mě váš názor na to, jakým způsobem by mohl nebo měla kooperovat naše západní medicína s tou východní. Myslím si, že by měla. Ale u některých klientů se mi stává, a to je úplně úžasný, že už na to lékaři slyší a i schvalují ty přírodní doplňky, které dáváme klientům, že můžou užívat při té chemické léčbě, jak my říkáme. Ale mi někdy připadá naopak z mé strany zbytečné, aby ty lidé užívali léky, protože užívají na něco, co se dá krásně zregenerovat, opravit, ale jenom chtít, jenom začít přepnout to v té mysli, mít jiný návyky, jak v té stravě, tak ke svému životu. Samozřejmě, že tam hraje i roli nejenom ta fyzická stránka, ale i duchovní stránka, protože každá nemoc nás něco učí a i ta naše duše jde přes to fyzické tělo. Takže my se tady i s kolegyní s Ilonkou zabýváme obouma směrama, nejenom to fyzické tělo, ale i ta péče o tu duši. A tak vedeme i své klienty a opravdu oni potom ty léky nemusí užívat. Takže mně se stalo i u těch nejtěžších oslabení, kde už lékaři řekli, že je konec, že opravdu ten člověk se uzdravil, kde k tomu uzdravení, ale musí v té hlavě si to jinak nastavit, musí chtít, ale nemůže si člověk myslet, že když začne užívat tady čínskou medicínu, která je úžasná, že se všechno změní. To nejde, on musí změnit, protože ta nemoc jde opravdu i, jak jsem řekla, je tam v tom i ta duše a vzniká desítky let v tichosti při svíčkách. Takže je to práce na sobě. A takže já to vidím spíš z pohledu toho, že já si poradím jenom s tou tradiční čínskou medicínou a ty léky opravdu nejsou potřeba. No a z toho pohledu lékaře nevím, oni proč nechtějí, no, protože já si myslím, protože by ty léky nebyly potřeba. Za mě, no. Já za mě bych chtěla říct, že je to ožehavé téma. A když se zamyslíme nad tím, tak východní medicína vznikala před zhruba 5000 lety a ta západní je stará zhruba těch 500-600 let. Takže když se nad tím zamyslíme, ta východní medicína má obrovský náskok. Náskok v tom, že vlastně je to tradiční medicína, takže se to dědí ty receptury z pokolení na pokolení. To znamená, že tam ty výsledky a zkušenosti jsou. My jsme s Péťou byli v Číně, já jsem v Číně byla několikrát. Musím prostě říct, že samozřejmě dnešní doba moderní sahá už i do Číny. To znamená, že mladí lidé chtějí žít moderně, takže už jsou taky poznamenaní vlastně tou dobou. Ale když se dostanete do těch míst, do Tibetu, prostě tam, kde moc ten moderní způsob života ještě není, tak oni jedou vlastně tou tradiční čínskou medicínou, která má obrovské výsledky. A chtěla bych jenom říct, že ty zkušenosti a vědomosti mají daleko, daleko větší a vyšší. A ta čínská medicína nebo tahle ta východní medicína, ta vlastně pracuje s fyzickým tělem, ale i s tím jakoby obalem našeho těla, energetickým obalem. Takže my třeba se necítíme už úplně dobře, ale když jdeme tady k lékaři na nějaké vyšetření, tak oni nevidí žádný problém. To znamená, že je jakoby už narušeno nebo biopole, naše biopole a naše tělo už vnímá, že něco je narušené, není něco v pořádku. Když to ta západní medicína, ta se zaobírá pouze tím fyzickým tělem. Ta prostě tu energii nevidí.
A díky tomu, že vlastně v té Číně nebo na východu, když řešili zdravotní problémy, tak oni pracovali jakoby s živým organismem, pracovali vlastně s živým člověkem, sledovali tu přírodu a vnímali, že to, co se děje v přírodě, se vlastně děje v nás, v lidech. Ta západní medicína, ta šla spíše tou cestou, že člověk, který zemřel, tak ho pitvali a sledovali, odkud kam co vede a vlastně tím zjišťovali, jak to tělo funguje. V mnoha věcech se sešly. Nesešly se pouze s tím, že západní medicína úplně tu energii lidského těla neuznává. Proto si myslím, že když my hovoříme o tom, jak ty byliny pracují v těle, že pracují s yin-yangem, že pracují vlastně s energií člověka, tak ne každý lékař prostě na to věří. Ale jak říká Péťa, už se setkáváme často s lékaři, kteří už tu východní medicínu uznávají a máme mnoho klientů, kteří třeba zůstanou v nemocnici na nějaké léčbě a mají i povoleno konzumovat ty produkty východní medicíny a ti lékaři vidí výsledky. Už vzhledem k tomu, že vlastně ty byliny nebo ty produkty východní medicíny nezasahují ničím do léčby těch chemických léků. Naopak, oni mají schopnost, že jakoby podpoří to tělo a ty vedlejší účinky těch chemických léků vlastně odvádí z těla pryč. A tím pádem se postupně ten zdravotní stav u lidí zlepšuje. To jste řekla moc hezky. Je fajn, že tady nenabádáme nikoho, aby přestal brát léky, aby se prostě urval z řetězu a šel i hned řešit věci jenom jinak. Je fajn tomu přistupovat takhle rozumně. Teda aspoň z mého úhlu pohledu, ruku v ruce ve spolupráci. Naši klienti, takoví ti, kteří opravdu vidí výsledky a jdou tou cestou východní medicíny, tak oni chodí na pravidelné vyšetření. Jo, oni si zjišťují svůj zdravotní stav a vidí ty výsledky, že vlastně přichází lidé, kteří třeba mají 5-10 léků a postupně ty léky jim lékaři sami jakoby přestávají dávat, protože vidí v rozborech krve a moči, že mají zlepšené výsledky a tím se jakoby ujišťují v tom, že jdou správnou cestou. To je skvělé, to je vaše záslužná práce. Paní Petro, paní Ilenko, vy pracujete dohromady anebo každá zvlášť? Jak to u vás funguje? Pracujeme každá zvlášť. Já bydlím na západě Čech a Ilenka na Moravě, takže bydlíme každá na jedné straně republiky. Ale často si i radíme a mluvíme spolu samozřejmě o různých případech, takže jsme v kontaktu, ale pracujeme každá zvlášť. Každá máme asi každá trošičku jiný způsob, ale vlastně podobný. No a já jsem chtěla říct ještě určitě ti lidé, kteří užívají léky, tak není dobré je hned vysazovat. To určitě, protože se mi na to i lidé ptají. A vždycky je potřeba vlastně toho člověka začít harmonizovat a pomalinku ty léky odebírat, ale nenásilně, protože lidé mnohdy chtějí udělat radikální změnu, ale vlastně potom můžou tomu tělu ještě více ublížit. Takže pokud se dostanou lidé do stádia, že už musí a užívají léky a přijdou, protože najednou pociťují, že jim hůř a hůř a že samozřejmě, protože každý tu cestu má jinak. Někdo pozná dříve, že je potřeba o ten organismus se starat, pečovat jinak než tou západní medicínou a někdo k tomu přijde, až když už ty léky užívá a vidí, že to tělo je ochřadné a že to není úplně ta nejlepší cesta jenom být závislý na těch lécích. A tak potom vyhledá pomoc, začne se zajímat o tu přírodní cestu, což je úplně úžasný. Je úplně jedno, v jakém období života vlastně k tomuto poznání dojdeme. Je důležité, že k tomu dojdeme, protože každý jsme tady, aby jsme se něco učili a poznávali za ten náš život. Ale v tomto případě se musí pomalu, protože nejde udělat ze dne na den zlom, neužívat léky a všechno
překopat, ale pomalinku začít těmi návyky stravy, pohybu, péči o to tělo a samozřejmě pomalinku ubírat ty léky a chodit k tomu lékaři, být pod tou kontrolou, samozřejmě hodně si navnímávat to své tělo, jak se cítím, a ono se všechno pomalinku zlepšuje, když člověk chce. Ale to jsem chtěla jenom doplnit, protože tuto otázku dostávám dost často od lidí. Mám vynechat ty léky, když mám od vás ty bylinky, ty houby, tak určitě říkám, že ne, ale jsme s klienty stále v kontaktu, můžou nám i zavolat, napsat, když se něco děje a pomalinku ubíráme na těch lécích. Až dojde k úplnému uzdravení. Já bych ještě chtěla říct, že samozřejmě já jsem začínala s takovou představou, že bych chtěla řešit jenom prevenci, protože ta východní medicína je o prevenci. Krásně to říkají ti Číňané, že proč hasit stoh, když stačí odnést sirky. To se mi líbí, to jako hovoří samo o sobě, proč řešit nemoc, když stačí se o sebe postupně starat, aby ta nemoc nikdy nedorazila. Bohužel, ale v současné době už mladí lidé, malé děti už mají diagnózy, takže v tomto případě musíme řešit i lidi, kteří už ty léky mají. Ale jako já, abych mohla říct sama za sebe, ale myslím, že to samé tak má i nastavené Péťa, já beru jako svoje poslání ukazovat lidem cestu. Ukazovat jim, že lze se vymanit z těch chemických léků, že lze se, ač ten věk přibývá, se cítit lépe a lépe, být aktivní do co nejvyššího věku a co je proto nutné dělat. Takže my vlastně na základě té diagnostiky těm lidem doporučíme, jak pokud už mají nějakou diagnózu, jak se postupně vymanit z toho zdravotního problému, postupně odejít od těch léků. A potom je učíme, jak se otáčet v tom kruhu, proto děláme i různé jakoby online videa, kde vlastně hovoříme o tom, jak se k sobě chovat v období elementu dřeva, elementu země, elementu vody, elementu kovu, ohně, jak se vlastně starat o své zdraví a jak energeticky vyrovnat ty nerovnováhy, které v tom těle máme. Samozřejmě východní medicína je hodně o očistě. Já bych teda řekla sama za sebe, že mám ráda tuto práci s bylinami, s kterými my jakoby pracujeme, protože není to násilné, protože není úplně účelem rychle to tělo zbavit všech těch toxinů, které jsme si do těla nahromadili, protože jsme si je tam nahromadili v průběhu několika let, takže všechno je směrovaný tak jakoby pozvolna, tak aby se ten člověk spíše cítil dobře, ne aby se cítil hůř, než když k nám přišel. A to poslání učit ty lidi, jak se o sebe starat, mně přijde krásný v tom, že to se určitě moc v televizi nedovíme, proto to těm lidem říkáme. Říkáme jim, jak jíst zdravé potraviny, hlavně jak jíst živé potraviny, protože v současné době jíme mrtvé potraviny a z mrtvého nikdy nic živého nevznikne. Takže učíme ty lidi, jak se otáčet v kruhu, jak konzumovat ty byliny. A postupně oni už nás úplně nepotřebují, protože oni už vědí, jak se mají o sebe starat. A samozřejmě se to potom přenáší k malým dětem. Máme klientky třeba těhotné, které chtějí mít zdravé miminko. Máme zdravé těhotenství, to znamená určité jakoby kůry ozdravné pro zdravé těhotenství, aby maminka donosila miminko až do porodu. Potom zdravé kojení, aby ta maminka měla výživu sama pro sebe, ale potom i pro to malé, aby to nebylo na úkor té maminky, kdy maminka vydá ze sebe vlastně vše, už jenom tím těhotenstvím a potom pro ní nezbývá a samozřejmě se to negativně projevuje na jejím zdravotním stavu. Takže tak, to bych chtěla jakoby říct k tomu poslání, kdy se snažíme
ty klienty učit, vzdělávat, aby se stali sami svými lékaři a aby nemuseli neustále chodit někde na různé prohlídky a mít nervy, jak vlastně jim ty vyšetření dopadnou. Paní Ilonko, kteří klienti se na vás nejčastěji obrací, s jakou tématikou? Prakticky všichni dnes už přichází s malými dětmi, bohužel, hodně malými dětmi, kteří už třeba od 3. měsíce po narození mají nějaké zdravotní problémy, až po klienty s hodně vysokým věkem, kdy už se cítí tak vyčerpaní a nemocní a chtějí pořád ještě být tady mezi námi. Takže ta škála je obrovská. Sportovci, kteří potřebují mít dostatek energie pro to, aby mohli sportovat do co nejvyššího věku. Těhotné ženy. A jakým způsobem teda postupujete? Co je první pomoc? Je první pomoc odlehčit játrům? Nebo jakým způsobem najdete to nejzásadnější místo, které nejvíce zatěžuje a které potřebuje v tu chvíli nejvíce vyzdvihnout a podpořit? Tak já řeším samozřejmě ten akutní stav. Takže máme fytoprodukty, které přímo zastavují třeba to rakovinotvorné bujení, což jsou hluboký záněty v těle a tak dále, takže to se rychle, aby se to zastavilo. A samozřejmě co nejvíc podporovat ten organismus, takže ty životně důležité funkce játra, ledviny, slezina. Takže to je vždycky taková komplexní celostní kůra, kterou nastavujeme tomu klientovi. Takže se vlastně dělá víc kroků najednou. Ale určitě v první řadě zastavit vlastně ten následek, ale musíme řešit tuto příčinu. A když se zastaví to nejhorší, například ta rakovina, tak potom jdeme řešit tu příčinu, takže jdeme víc do té regenerace těla a tam, kde to všechno začalo. Milonko. No, ono záleží, jaký klient vlastně k nám dorazí. Pokud dorazí klient, který chce prevenci, tak se k takovému klientovi chováme jinak, než k tomu, který už přijde s nějakou diagnózou. Takže ve chvíli, kdy přijde s nějakou diagnózou, tak hledáme vlastně příčinu, proč ten problém vzniknul. Ale musíme si uvědomit základní věci, proč vlastně ten problém vzniká. Velice často vzniká vlastně nevhodnou stravou toho klienta. A potom také právě nedostatek výživných látek, které vlastně v té stravě už nejsou, tak jakoby dochází k oslabení. Potom v té stravě je mnoho balastních látek, různých chemických látek, které zatíží ten organismus. Východní medicína se vlastně zaobírá hodně zanešením organismu, kdy vlastně to tělo je zanešený hodně jak stravováním, tak vlastně chemickýma látkama, které se nachází ve stravě, v potravě, ve vodě, ve vzduchu. To samozřejmě ten organismus hodně oslabuje. Potom akutní nedostatek výživných látek v potravě, takže lidé konzumují mrtvou stravu, tudíž to tělo je v oslabení. A potom bychom se měli také stavět na tu regeneraci a obnovu, aby se rodily nové a zdravé buňky v těle. Takže ve chvíli, kdy přijde klient, tak se většinou opíráme o tyto tři prvky. Musíme tomu člověku nastavit něco, nějaké ty bylinky, ty produkty, které dokáží jakoby snížit dopad té nemoci. Samozřejmě je nutné, aby tam prošel nějaký proces očisty, aby to tělo se zbavilo vlastně těch všech nežádoucích účinků od léku z té stravy a potom nastavit výživu, aby to tělo mělo kvalitní výživu a aby mělo schopnost regenerace, aby se dokázalo i samo jakoby přičinit k té léčbě. To je hodně důležité, tak to postupně nastavujeme. Pak samozřejmě po určité době, kdy se ten zdravotní stav začne zlepšovat, začínáme potom už nastavovat tu ozdravnou kuru zase jinak. Paní Petro, chcete k tomu ještě něco dodat?
Já mám úplně nejradši, když za mnou přijdou mladí lidé, kteří chtějí prevenci. Takže to je pro mě úplně nejvíc, zvláště mladé maminky, které si chtějí dát ten organismus svůj do pořádku, než počnou miminko. Tak to jsou takové vždycky pro mě úžasné zprávičky, když se ozvou, nebo v tom vidím velký přínos, protože na té druhé stránce zase mám potom ty nemocné malé děti, kdy se na mě obrací maminky, a to je velice bolavé. Jo, vidět, když jsem sama maminka, vidět ty malé děti, jaký mají ekzémy, jak jsou pořád nemocní. Takže mám velkou radost, když ty maminky opravdu dbají na tu prevenci a řeknou si, tak je čas otěhotnět, naplánujeme si to miminko, ale prostě cítím, že ten organismus by potřeboval dát do pořádku. A to taky tím, že dneska maminky mají díl děti kolikrát až po 30. roce, a to tělo už přeci jenom, když si neharmonizujeme ty jednotlivé elementy v tom těle a nedbáme na takový to opravdu zdraví, a buďme jako upřímní, mladý člověk to většinou moc nedělá, pokud k tomu není veden, tak si to tělo zanese a jsou tam určité disbalance, které se potom samozřejmě projeví i na tom miminku, protože my přes ty ledviny a přes to svoje tělo dáváme tu výživu tomu dítěti jako mámy a prostě přenášíme, když je třeba maminka má oslabený žlučník, tak se to potom ukáže u toho dítěte na játrech nebo právě na různých disbalancích, třeba na té kůži, nebo že je častěji nemocný. A je to opravdu velice důležitý. Takže za mě ta prevence u těch dětí, u mládeže, u těhotných žen vidím jako velký přínos a o to se snažím, proto i tvořím, dělám videa, mluvíme o tom s Ilonkou, že je to velice důležitá ta prevence, protože až hasit problém, když už opravdu člověk je nemocný, oslabený a už musíme řešit ty různé bolístky, tak je to zbytečný. Takže za mě ta čínská celostní medicína, se kterou pracujeme, má výborné směsi jak pro děti, pro dospívající, pro studenty, tak pro sportovce, pro maminky, pro kojící ženy, až samozřejmě pro boty důchodce, pro starší občany. Ale vlastně neustále bychom měli pečovat o to své tělo a dbát na ty roční období, na jaře se věnovat játrům, v létě zase tomu srdíčku, krevnímu oběhu, tenkému střevu. Pozdní léto je o té slezině, žaludku, o tom solaru plexus, na podzim zase o plicích, tlustém střevu, a teď máme zimu, takže dbát na ty ledviny, močový měchýř. Tohle vidím jako velice důležitý a přínosný pro naše celkové zdraví a potom samozřejmě i můžeme, když budeme mít tu zdravou schránku pro tu naši duši, pracovat i na té své duchovní stránce, na tom seberozvoji, a myslím si, že to je tak úplně za mě nejlepší. Takže tohle je asi pro mě nejvíc, když za mnou přijde lidé, kteří chtějí prevenci. Vy jste se ptala, teďka vrátím k tomu, kteří lidé k nám chodí nejčastěji, tak za mě určitě ženy, protože ženy, které v současné době trpí velkým problémem za různými záněty, a to je obrovský problém, a postupně z toho se vlastně dostáváme potom k takovému tomu, my tomu říkáme zdravé ženství, nebo krásná žena, aby vlastně ta žena byla zdravá v pořádku, tím pádem je pak i v pohodě i psychicky, i fyzicky. A samozřejmě se to potom odvíjí pozitivně na celé rodině. Takže nejčastěji k nám chodí ženy a postupně třeba přivádějí malé děti, kterým pomáháme po zdravotní stránce zlepšit jejich zdravotní stav. A když ty děti vyrostou, jako třeba malé holčičky, tak potom přichází k nám, protože znají ty produkty východní medicíny, a když chtějí právě přivést na svět dítě, tak se přijdou zeptat, jak se mají předpřipravit to svoje tělo vlastně pro to početí.
a od toho se odvíjí další věci. Často se setkávám s otázkou nebo názory, to určitě vy taky, že bychom měli konzumovat potraviny a byliny tady z tohohle místa, kde jsme se narodili, kde vlastně žijeme, že není úplně správné konzumovat produkty východní medicíny. Často se setkávám s názorem, že bylinky z Číny, ať si jedí Číňané, že my si budeme jíst naše bylinky. Tak můj názor a určitě i Peti je, že prostě pro nějakou jakoby prevenci nebo pro pocit, že si chcete udělat něco pro své zdraví, naše bylinky u nás jsou úžasné, ale ve chvíli, kdy už je tam nějaký zdravotní problém, tak úplně vždycky nezabírají. To vidíme všude kolem sebe, že takových těch lidí, kteří ujíždějí na těch našich bylinkách, je hodně. Samozřejmě je to správně, všechno, co je z přírody, jenom dobře, ale stejně mají zdravotní problémy, stejně mají hypertenzi, problémy s tlakem, stejně řeší nějaké zdravotní problémy. A ty produkty východní medicíny, nebo ty byliny, nebo ty houby, jsou opravdu hodně silné a jsou tak namíchané, aby tomu tělu pomohly vlastně vyřešit už potom nějaký jakoby větší nebo hlubší zdravotní problém. Protože oni dokáží totiž zharmonizovat ty jednotlivé disbalance nejenom mezi těmi elementy, ale i v těch jednotlivých elementech, to znamená v těch orgánech, vyrovnat ten yin a yang. A vlastně ty jednotlivé elementy, voda, oheň, dřevo, přesně jak je to v přírodě, tak oni se navzájem krásně podporují, ovládají, vyvažují. A my díky tomu životnímu stylu a díky jídelníčku a stresům, tak vždycky dojde k nějaký odchylce, dojde tam, že se jeden element opravdu přetíží a tam už ty naše bylinky tak nepůsobí. Oni neumí vyrovnat, harmonizovat, oni to potlačí trošičku, jo, nebo to zmírní. Hodně lidí jako má takový ten názor, že třeba stačí česnek, jo? Že si vemou česnek a že jim to pomáhá, ale ve většině případů vlastně ten čistý česnek nemohou lidé, kteří mají třeba problémy se slinivkou, břišní, nebo lidi, protože jim to způsobuje větší jakoby záněty v těle, nebo trpí třeba anginou pectoris. Ale když si vezmete doplněk stravy vlastně s česnekem, kde je vlastně hodně toho česnekového oleje, tak vlastně ten doplněk je zbavený všech vlastně negativních vlivů a vlastně lidé, kteří mají problémy s anginou pectoris nebo se slinivkou, tento produkt mohou, protože jim vlastně pomáhá ke zdraví. Takže jenom tohle jsem za mě chtěla říct, vlastně názor, který lidé šíří většinou, ti, kteří vlastně z nevědomosti nevědí vlastně, co to v tom těle dělá a vlastně ani nehledají jiné způsoby, jenom si udělají nějaký názor a zbytečně potom ty produkty nekonzumují, protože se bojí, že jim to ublíží, ba naopak jim to vlastně může pomoci. Možná co člověk to originál. A možná nějaké jiné disbalance pomůžou nějaké jiné bylinky. Někdy mi neskutečně moc pomohla tradiční čínská medicína a jindy zase naše lichořežišnice tady z naší krásné české země. A musím teda říct, teď to není žádná domluvená spolupráce, ale my všichni z týmu máme moc rádi produkty od paní Podhorné Naděje. To jsou tak skvělé bylinky, takže možná zase se nemusíme přiklánět k jedné určité straně a můžeme to všechno propojit dohromady, protože ta příroda ví, co tady pro nás vytvořila a moc těm bylinkám i vám oběma skvělým ženám, které se snaží pomáhat všem lidem. Děkujeme. Já bych ještě úplně na závěr se chtěla paní Ilonky zeptat, jak jste se bavila o zánětu. Co je to zánět a co vlastně ten zánět vyvolává, nebo proč vzniká? A co dělat, když ho máme, aby jsme se ho co nejrychleji zbavili? Tak záněty v těle kompletně vznikají z mnoha příčin
A velice často je to třeba zakyselením organismu na základě toho překyselení organismu, které máme způsobené hlavně stravováním, tím, že jíme zakyselené potraviny, tak nám vlastně v těle vznikají různé záněty. O těch zánětech někdo třeba si říká, tak nebolí mě zub, nemám žádný zánět, ale v tom těle těch zánětů vzniká mnoho nekontrolovaně, o kterých my ani nemáme tušení uvnitř v těle, ale velice často je to způsobené vlastně překyselením organismu a postupně následně se nám jakoby přemnožují paraziti, mikroorganismy, kteří žijí vlastně na náš úkor a oslabují naše tělo. Takže k tomu slouží úžasné byliny vlastně z Číny, různé houby, s kterými pracujeme, které dokáží vlastně z těla dostat ten zánět. Působí jako přírodní antibiotikum, to znamená, že to přírodní antibiotikum neubližuje našemu tělu, nevytváří disbalanci v našem těle, vlastně zvedá yang, to znamená, že vlastně toho člověka jakoby harmonizuje a ten člověk se cítí dobře, máme byliny nebo houby i pro děti, pro různá onemocnění, ať je to angína, chřipka, cokoliv. Těch zánětů v těle je mnoho, samozřejmě záleží potom specificky na tom rozboru konstituce, kde se ukáže, že i některý člověk se třeba narodil s tím, že se těch zánětů v těle tvoří více, nežli třeba u jiného člověka, ale to je spíše o individuální konzultaci s každým tím klientem. Já bych vám chtěla neskutečně moc poděkovat za velmi cenné a přínosné informace pro mě i pro všechny diváky. A milí diváci, pokud se vám tento rozhovor líbil, budeme moc rádi, když nám dáte takový ten like nebo video nasdílíte. Moc krát vám děkuji a mějte se krásně. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Nashledanou. Krásný den.